předsálí mimo jiné jsou stolíky s prezentacemi některých partnerských firem. Na jednom z nich je monitor, na tom monitoru je video nebo fotografie balící linky na čokoládu a vedle toho spousta okýnek a v těch okýnkách naskakují čísla, tak jak se postupně na tom stroji v reálném čase právě i teď v průběhu naší konference balí další a další čokolády. To všechno má na starosti firma Lence. Jiří Mojsidis, zástupce této společnosti, je už za mnou a v tuto chvíli na vás čeká jeho povídání. Příklad nebo ukázka využití AI ve výrobě. Takové téma jste si zvolil. A protože máme sice malinkaté, ale přece jenom zpožděníčko, tak já už zdržovat nebudu. Je to vaše. Chcete mikrofon? Dobrý den, děkuji za pozornost. Moje jméno je Jiří Mojsidis, jsem z firmy Lence. V rychlosti bych vás rád seznámil s naší případovou studií, co se týče ukázky využití dat na příkladu automatizovaných regálových systémů ASRS u nás ve výrobě. Máme vlastně tyhle systémy aplikované u nás vlastně v Exertálu, v Německu, kde vyrábíme servomotory a synchronní motory a vlastně kde probíhá montáž převodovek, takže je to vlastně napasované na téma této prezentace, což je využití dat aplikace strojového učení, takže věřím tomu, že tato krátká prezentace by mohla být pro vaše aplikace zajímavá. Co se týče vlastně aplikace, jak jsme zmiňovali, regálové zakladače, tak vidíte vlastně na tomto slajdu zhruba, jak ten systém vypadá. Potom jsme požádali vlastně ChatGPT, aby nám představil, řekněme, vizi těchto systémů v budoucnosti při aplikaci digitálních nástaveb. My se v tuto chvíli samozřejmě budeme bavit o té realitě, tak jak vlastně ty zakladače jsou koncipované, jaké data jsme schopni vyčítat vlastně z pohonů, z kontrolerů a jaké vlastně vstupy potom jdou do systému vlastně údržby. Co se týče jenom na začátek představení portfolia a vlastně služeb, které my aplikujeme jako Lence pro naše zákazníky, tak vlastně když to vezmeme z té základní části, tak Lence je vlastně na trhu etablovaná firma v oblasti automatizačních komponentů, to znamená pro řadu projektů, pro řadu vlastně strojů dodáváme, my to říkáme většinou od řídele pohonu až po cloud, to znamená kompletně pohonný řízení pohonů a vlastně řídící systémy. Potom, když to vezmu do té oblasti digitalizace, což my bereme jako vlastně nástavbu pro naše zákazníky, tak řešíme od jednoduchých IoT bran vlastně pro vyčítání dat ze strojů, které dokážeme logovat do databáze nebo někam do cloudu. Řešíme potom softwary pro vlastně komplexní sběr dat, nejenom z PLCčka, ale vlastně z pohonu stroje bez zásahu právě do řídícího systému. Potom vlastně tyto softwary pro sběr dat aplikujeme i vlastně se systémem servisní údržby, to znamená v rámci ticketového systému. Celý ten systém je vlastně designovaný tak, aby se snížily prostoje dané linky. To znamená v případě vygenerování nějaké chyby dojde automaticky ticket na daného člověka ze servisu, který vlastně ten problém může adresovat. Další věc vlastně, co jednoduše aplikujeme na řadu různých strojů, je měření OEE, to znamená efektivity strojového vlastně celku jako takového. A v neposlední řadě řešíme teďka v poslední době i vlastně systémy pro vzdálené nahrátí inteligentních funkcí do stroje formou aplikací, takže proto máme řešení plně vlastně v grafickém prostředí bez znalosti příkazového řádku. Když se nám dostaneme jenom velmi krátce, pak už přeskočím na tu případovou studii k té oblasti vlastně automatizačních komponentů, tak jenom pro ukázku je lepší si jenom zmínit vlastně, co ty komponenty jsou. Samozřejmě netuším, jestli všichni z vás jsou ze strany výrobců strojů nebo od koncových zákazníků, nicméně my se bavíme tedy o návrhu vlastně pohonu, to znamená návrhu nějaké elektropřevodovky, včetně optimalizace řízení. To řízení může být buď vlastně v rozvadiči nebo decentralizované. My jako Lence vlastně dodáváme nejenom měniče integrované na pohon, ale vlastně integrované soft startery na pohon, třeba pro projekty vlastně v intralogistice. Potom vlastně vyvíjíme tu vyšší vrstvu, což jsou řídící systémy, safety řídící systémy a vlastně IoT brány pro sběr dat. A potom v té vrchní části jenom vidíte právě tu nástavbu té digitalizace jako doplněk, vlastně jako přidanou hodnotu pro naše vlastně zákazníky, pro naše partnery. Co se týče vlastně teďka toho modelu prediktivní údržby, co máme aplikované u nás vlastně v Extertálu, předtím, než jsme vůbec začali právě launchovat tyto digitální softwary, tak jsme si chtěli ověřit,
tu hypotézu té funkčnosti vlastně u nás ve výrobním závodu, to znamená v tomto modelu, co si tady ukážeme, tak ten systém je aplikovaný na automatizovaných regálových zakladačích. Vlastně v našem skladu v Extertálu jsou aplikované právě tři menší zakladače na kontejnery na malé díly typu AKL, je to pravda? A pět vlastně větších plně paletových systémů, které vlastně slouží na transport a zakládání vlastně palet. To znamená, cílem téhle studie bylo obecně snížit prostoje té dané technologie, zvýšit vlastně efektivitu, snížit náklady na údržbu. Když se dostáváme k té koncepci toho, jak ten vlastně software, řekněme, pracuje velmi zjednodušeně, tak máme nějakou vrstvu pohonu v rámci té topologie toho stroje. Samozřejmě tady se bavíme o zakladači, můžeme si představit jakýkoliv jiný stroj. To znamená, máme vlastně pohony, včetně řízení měniči. Výhoda je, že ten systém dokáže utilizovat stávající ethernetovou síť, to znamená, může vlastně ten systém být postavený na Profinetu nebo na EtherCATu nebo na Ethernet IP, což je vlastně právě ta zelená vrstva té komunikace. Je úplně jedno, jestli v tom systému je použitý řídící systém Lenze nebo řídící systém třetích stran. Potom vlastně ten samotný software je právě běží na straně průmyslového počítače. A v podstatě to funguje tak, že zjednodušeně ty data se vlastně vyčítají přímo z pohonu bez zasahu do PLCčka skrz vlastně frekvenční měniče. Ty data vlastně logujeme přes ten software vlastně buď do lokální databáze, anebo vlastně dále přes nějakou IoT bránu, potom do systému pro datovou analýzu vlastně a následně propojení se systémem údržby. Výhoda vlastně obecně toho systému je, co se týče nějaké škálovatelnosti. To znamená, nemusíme zasahovat do PLCčka, přímo to taháme z pohonu, taháme to vlastně ty data real time, je to možné ty data získávat až z tisíce vlastně pohonů simultánně. Další vlastně výhoda toho řešení je, že eliminuju použití nákladných vibračních senzorů. Ve chvíli, kdy linka nabírá na nějaké větší komplexitě, tak samozřejmě investice do vibračních senzorů jsou značné. Z hlediska jak prvotních investic, tak samozřejmě nákladů na údržbu. Takže tady vlastně jsme schopni detekovat poruchy na pohonu a detekovat poruchy na vlastně mechanice bez použití vibračních senzorů. Přímo vlastně využíváme data, která už v té topologii stroje jsou. To znamená, nepotřebujeme absolutně žádné další vlastně periferie v tomto systému. Jaké vlastně typy poruch, poškození jsme schopni detekovat v rámci tohoto softwaru? Jak je tady vidět, je to řada různých poškození, když to vezmu v první fázi, tak na straně pohonu jsme schopni detekovat degradaci ložiska motoru, poškození na uzubení převodovky, různé opotřebení brzdy. A vlastně tenhle model je zajímavý v tom, že na základě těch dat z pohonu jsme schopni zároveň detekovat poškození na mechanice toho zakladače. Tady v tomhle případu velmi spolehlivě a přesně detekujeme problémy spojené s nedostatečnou regulací tahu řemenu, jsou to různá opotřebení abrazivních vlastně vodících a hnacích kol, ale i různé typy poruch snímačů, třecí analýzy, všechny vlastně tyhle poruchy jsme schopni detekovat jenom na základě vlastně analýzy dat, které už v tom systému máme. Většina vlastně těch závěrů jsme schopni diagnostikovat jenom na základě vlastně proudových charakteristik motoru a napětí motoru. Z těchto procesních dat jsme schopni dělat poměrně velmi spolehlivé závěry. Jenom v rychlosti, jak ta datová analýza vlastně funguje, to znamená, máme vlastně daný stroj, tady je to automatický zakladač, ale samozřejmě ty aplikace u našich zákazníků jsou různé, takže si tam můžete představit jakoukoliv jinou technologii. To znamená, vyčítáme vlastně procesní data jak z pohonu, tady je ukázka vlastně zrovna vyčítání dat pojezdové a vlastně zdvihové osy. To znamená data z pohonu, data vlastně z PLCčku, vyčítají se procesní data převážně jako vlastně proudové charakteristiky motoru, napětí motoru, spotřeba elektrické energie, výtěžnost toho celého systému a dále.
Potom samozřejmě v rámci nějaké cesty té datové analýzy, tak ty data se vlastně připravují, segmentují, škálují, následně vlastně se aplikují různé druhy transformačních analýz a vlastně potom jsou to různé metody historového učení, jako jsou metody bez dozoru, jako vlastně implementace autokodéru nebo různých druhů algoritmů, jako třeba jsou algoritmy vlastně typu iForest. A vlastně na základě potom těchto vlastně algoritmů to zpřesňujeme dalšími typy neuronových sítí, jako jsou třeba jednorozměrné konvoluční neuronové sítě. Když se dostáváme k té konkrétní vlastně analýze dat v tom našem skladovém systému, tak tady vlastně na tomto grafu potom uvidíte i to, že ty systémy se mezi sebou učí. To znamená, dochází vlastně k zlepšování modelu na základě té učící vlastně schopnosti toho algoritmu. To znamená, tady konkrétně vidíme porovnání výstupních momentů té pojezdové osy různých vlastně regálových zakladačů a vlastně na tomto grafu jsme schopni jednoduše vidět vlastně detekci anomálie, to znamená u toho pojezdu, u toho vlastně regálového zakladačů typu 5, tam vidíme nějaké nestandardní průběhy dat. Tady je to konkrétně poukázáno na vlastně excentricitu na výstupní straně převodovky. Tyhle data, vlastně, které jsou přímo v tom systému údržby, my jsme je automaticky ověřovali s tím týmem údržby a vlastně kolegové nám potvrdili, že ten model je správný, to znamená na základě této vlastně charakteristiky tam opravdu byl jak kdyby nález na tom vlastně zakladači typu 5, byl tam nález vlastně excentricity na ložisku motoru. To znamená, takhle nějak jako vypadá jenom ve zjednodušení to trendování vlastně dat a zároveň poměření vlastně jednotlivých zakladačů mezi sebou. Ten algoritmus samozřejmě se začal učit na správných datech v nějaké první fázi, to znamená, kde byly aplikovány nějaké základní typy neuronových sítí. Potom, aby jsme zlepšili ten model na detekci chyb, které jsou typické pro danou aplikaci, tak jsme vlastně ten algoritmus trénovali. To znamená, že se trénoval ten algoritmus, používali jsme různé typy degradací, které mohou vyskytnout. Tady vlastně vidíte zrovna pohon s čelní převodovkou. Testovali jsme vlastně různé druhy čelních a kužiločelních převodovek a vlastně jsme schválně, jak kdyby ten pohon vlastně vkládali jsme do toho modelu chyby. To znamená, jak vidíte, tak třeba jsou to různé poškození vlastně pastorku, motoru, různé ulámané vlastně zuby na převodovce, různé vrypy na těch valivých tělesech. Takže všechny tyhle poruchy jsme simulovali tak, aby ten algoritmus byl schopen se lépe přizpůsobit. Potom vlastně následně se prováděl test, který trval nějakých 6 až 8 týdnů, kdy se vlastně pravidelně každou hodinu vlastně vyčítali jednotlivé vstupní data, vzorokovalo se to po dobu nějakých 8 sekund vlastně každou hodinu a ten pohon se schválně přetěžoval až do úplného selhání. To znamená, jak vidíte zase tady na tomto slajdu, tak jsme zkoušeli vlastně různé typy poškození na potom pastorku motoru, na různé typy vlastně ozubení převodovky. Následně jsme potom vzali vlastně olej, aby jsme testovali tu naši hypotézu, že opravdu došlo ke zničení pohonu v rámci toho vyššího zatížení a že ten náš model je správný. Tady vlastně potom vidíme přesně ten test, který trval 6 až 8 týdnů, tak se vlastně vynesl na časovou osu na graf, to znamená, vidíte tady reprezentaci těch jednotlivých výčtů, chodů vlastně toho motoru, kdy se ten motor vlastně soustavně přetěžoval. A potom, jak vlastně vidíte tu oranžovou a vlastně zelenou část, tak to jsou už právě detekované degradace prvního a druhého stupně. A vidíte v tom modelu, kdy bylo jednoduše vlastně detekována degradace, to znamená změna vlastně trendu chování dat. A velmi stabilně před samostatnou poruchou ta degradace byla vlastně identifikována. Tady v tomhle modelu vidíme, že 11 dní před skutečnou poruchou ten model byl velmi schopně stabilně odhalit vlastně dané poškození. Další vlastně typy poškození, které jsme schopni detekovat nejenom na pohonu, ale i na té mechanice, jedno z nich jsou právě detekce plochých míst na vodících kolech, to znamená různé vlastně se abrazivní opotřebení těch vodících kol. Tady vlastně zase na základě jenom dat z pohonu, na základě těch proudových charakteristik jsme byli schopni detekovat různé sploštění. Tady v tomhle modelu se detekovalo sploštění na úrovni nějakých 100 mikrometrů na vlastně tom vodícím kole. Zase, když to vyneseme potom na graf, tak tady vidíme nějaký průběh normálního chování v datech.
zároveň výskyt vlastně anomálie, která je včasně detekována v tom modelu. Kolegové z týmu údržby vlastně na základě těchto dat proběhla výměna toho kola a vlastně zase ten model se vrátil do nějakého standardního průběhu. Takže tady jenom spíše jako cílem je ukázat, že ten model funguje velmi spolehlivě a jsme schopni detekovat ty problémy jenom na pohonu, ale i na té mechanice velmi s předstihem, než dojde k samotnému poškození. A to vlastně všechno na základě prakticky jenom dat, které v tom systému jsou, bez použití nějakých brašních senzorů. Potom další typ vlastně poškození, které jsme schopni detekovat na mechanice, tak je třeba nedostatečný kontakt vlastně toho vodícího kola s kolejnicí, takže zase na základě vlastně měření dat vidíme tady nějaký standardní průběh, vidíme potom vychýlení od toho trendu. Tyhle data samozřejmě údržba má, takže na základě téhle charakteristiky došlo ke kontrole na stroji a ten důvod byl ověřený, to znamená opravdu chybějící kontakt toho vodícího kola s kolejnicí, zase na základě toho vzorku dat. Tady se poměřovaly vlastně výstupní momenty těch jednotlivých převodovek na té vlastně pojezdové ose. Jenom pro ukázku, takhle vypadá potom to rozhraní toho systému údržby. Vidíte vlastně jednotlivé stroje, které jsou v tom systému údržby zalistované. A vlastně zároveň v té pravé části potom můžete vidět jednotlivé procesní data, které se z těch pohonů vyčítají, funkci osciloskopu. Každý vlastně stroj, každá osa se dá potom vlastně zazoomovat, rozkliknout a můžete vidět vlastně jednotlivé procesní data s velkou přesností. Tenhle systém vlastně my tady s kolegou máme potom možnost ukázat, takže kdyby vás vlastně zajímaly nějaké blížší detaily, jak ten systém vypadá, jak funguje ten tiketový systém, tak se můžeme následně jak kdyby potkat a můžeme si k tomu říct i kdyby více slov. Takže jenom takhle v rychlosti takové představení, že něco takovéhohle funguje, máme to aplikováno už vlastně 4 roky a ten model funguje velmi, velmi stabilně. Takže děkuji takhle za pozornost a předávám slovo. Já vám, Honzo, děkuji nejenom za vaše povídání, ale i za rychlopovídání, protože jste nám stáhnul 5 minut. Nicméně, abychom vás neošidili, je nějaký dotaz, prosím, k této prezentaci. Jeden jsme schopni dát teď, ostatní potom v předsálí, prosím. Křičte. Ty náklady jsou snížené jako velmi významně. U nás se to týkalo nějakých 40% zhruba snížení nákladů na těch vlastně nutlivých zakladačích. Dobrá, jak jsem říkal, oni konec konců, nechci vám brát slovo, ale i pánové sami říkali, že budou raději, když s nimi to budete potom řešit individuálně v předsálí. Ale dobře, jo. Tak. Vyšší bere. Prosím, váš dotaz. To řešení vlastně se skládá z toho softwaru Drive Data Hub, co jsem jenom zmiňoval. Samozřejmě značná část je potom ta individualizace pro tu danou aplikaci. To znamená zjistit vůbec, jaká relevantní data se mají vyčítat a provést nějakou funkční studii. Jeho zadávací, takhle vlastně my standardně pracujeme. To znamená, že snažíme tu aplikaci poznat, zjistit, jaké relevantní procesní data se mají logovat a udělat nějakou vlastně ověřovací hypotézu. Takže když to vezmu do nějakých, tenhle model, co jsme aplikovali u nás v výrobním závodu, tak to nasazení od začátku trvalo zhruba 8 týdnů. Jo, od té první fáze, kdy jsme si nadefinovali nějaké cíle, tak za 8 týdnů jsme byli schopni tenhle model sestavit a vlastně ten model od té doby funguje. To znamená 8 týdnů je zhruba nějaká doba, co my standardně komunikujeme i našim partnerům, že trvá nasazení tohodle sběru dat na danou aplikaci. To znamená 6 až 8 týdnů zhruba. A z hlediska těch nákladů, ono tohle je těžké kdyby vyčíslit, protože tam kdyby, je to náš interní projekt, ale ohledně nějakých čísel třeba od našich zákazníků si můžeme k tomu více povědět, ale když tak individuálně. Dobrá. Děkuji. I vám děkuji za pozornost. Děkuji. A mikrofon a pultík předáme dámě Olga Jedličková.